Dnes si něco povíme o Františku Křižíkovi. František Křižík se narodil 8. července 1847 v Pánici jako syn venkovského ševce a posluhovačky v pošumavském městečku. 22. ledna 1941 v Sádleci u Tábora zemřel. Byl významný český technik, průmyslník a vynálezce. Jeho nejznámějším vynálezem byla oblouková lampa. Křižík velmi brzo přišel o otce. Ve 12 letech odešel na studia na tehdejší jedinou českou reálku v Praze, kterou vystudoval. Pro nedostatek peněz ale nemohl složit maturitu. Přesto ho profesor Václav Zegner přijal na pražskou techniku jako mimořádného posluchače. Již během studia si Křižík musel najít práci, nejprve soukromé doučování, opisování a později práci v továrně, která se zabývala výrobou telegrafních a signalizačních zařízení. Během práce zdokonalil železniční signalizaci, což se také stalo jeho prvním uznávaným vynálezem, za který obdržel 1000 zlatých. Po studiích nastoupil jako železniční opravář a úředník u různých drah. Od roku 1873 jako přednosta telegrafního oddělení na trati Plzeň-Chomutov. V roce 1878 zkonstruoval blokové signalizační zařízení, navrhl zdokonalené elektrické návěstidlo, zkonstruoval ústřední stavění výhybek a vytvořil blokovací signalizační zařízení, které znatelně omezilo nebezpečí vlakových srážek. Peníze z prvních vynálezů umožnili Křižíkovi, aby se v létě roku 1878 vydal do Paříže na světovou výstavu. Kromě jiných technických novinek tu spatřil také elektrickou obloukovou lampu ruského vynálezce Jabločkova. Myšlenka elektrického osvětlení byla fascinující a předurčila další dráhu 31letého vynálezce. Ještě téhož roku vymyslel řadu zlepšení a roku 1880 patentoval podstatně zdokonalenou obloukovou lampu, kterou můžeme vidět na obrázku. Problém velmi účinných obloukových lamp bylo ohřívání uhlíkových elektrod, které se původně nastavovaly ručně, později různými regulátory. Křižík zkonstruoval jednoduché elektromagnetické zařízení, které pomocí dvou cívek a koželových železných jader udržovalo stálý proud lampou. V roce 1881 dosáhl Křižík velkého úspěchu na výstavě v Paříži. Jeho obloukovka konkurovala Edisonově žárovce a získala zlatou medaili. Prodejem licencí do Anglie a Francie a Německa, kde firma Schutzkert vyráběla až 5000 lamp ročně, získal Křižík dost peněz, aby se osamostatnil. Vrátil se do Prahy, pronajal si starou tovární budovu v Karlíně a zahájil rozsáhlou reklamu. V roce 1883 například provedl bezplatně osvětlení technické výstavy ve Vídni a dostal opět medaili, jenže sklízel spíš pocty než zakázky. V roce 1888 Křižík postavil první městskou elektrárnu u nás, pro Žižkov, a zanedlouho začal vyrábět vedle obloukovek i lustry, dynama a elektroinstalační materiál. Roku 1883 dostal Křižík řád Františka Josefa I. Roku 1891 řád železné koruny a stal se císařským radou. Roku 1905 byl jmenován doživotním členem Panské sněmovny a roku 1906 dostal čestný doktorát technických věd. Národ na svého Edisona nezapomněl. Když ve věku téměř 94 let ve Stádlci u Tábora zemřel, byl převezen do Prahy a s poctami pohřben na Vyšehradském Slavíně. Pohřeb slavné české osobnosti v době německé okupace proběhl jako symbol tiché manifestace proti této okupaci. Dnes je na jeho počest pojmenováno mnoho ulic v různých městech a v místě, kde stál jeho závod, i stanice pražského metra Křižíkova. V jeho rodném městě je malé muzeum, které mapuje jeho život a práci. A v Praze na výstavišti je vybudována krásná Křižíkova fontána. Já vám děkuji za pozornost a ahoj příště.
jsem na kovárně, každý den jsem na kovárně, každý den jsem na kovárně, wow. Na kovárně, na kovárně, na kovárně, na kovárně, na kovárně Bráníku. Milu mám jen malou a v ní kupu dětí. Umím jenom kovat, roky rychle letí, až já z toho umřu, na krkov mě vezou, na raket mi dají, půl litr mou milou. Středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Každý den jsem na kovárně, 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 wow. Na kovárně, na kovárně, na kovárně, na kovárně, na kovárně Bráníku. Raket mě ozdobí hustou bílou pěnou, syn se bude sklánět nad mou kovatlinou. Můj syn bude kovář, jeho žena kovářka a jejich syn notář, jejich dcera notářka. Už nebudu kovat, už nebudu kovat, všichni budou kovat, všichni budou kovat, jen já. Středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Každý den jsem na kovárně, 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 wow. Na kovárně, na kovárně, na kovárně, na kovárně, na kovárně Bráníku. To je bezvadný.